na to se podívaj video, nemáte ty vole. To on Peře prý od Míry ho dostane. Fak jo. No. Balón. Fight!
Mala hraje, mala to hraje. Hezky, hezky, bráči, to bylo ono. Prava pojď, prava Miro, prava Miro. Prava Miro. Hraj hned, podívej se, Mirek, šup, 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 rychlí to. To je ono, pane jednoho. To je ono! Trondo, takhle to hraje rychlejš příště, jo? To je ono! Forehand, red backhandu! Thank you.
Noha, noha. Tak jo, tam je nohu. Krásný balón, Trondo, krásný balón. Pomoži, pomoži ještě. Výborně, dá, ty vole, ale pojď to. Je škoda, kluci, proč jedničky? Je hrozně nízké, chtělo by to jít vejš a trošku to zůstal čata. Je hrozně daleko od té zóny. Jsme daleko! Pánové, útok, my musí být vejš, je to daleko na tý půlce. Pardon, pardon, stopp. Náš presi, Matouš.